Ahoj děti, podíváme se na stranu 40 na úvodní žlutý rámeček. Pomocí kružítka se strojíme k přímce P kolmici, která prochází bodem C. Kolmici. Pomocí kružítka. A ještě prochází bodem C. Bez pomoci trojuhelníku se ryskou. Kolmice. No tak na to se rád podívám tady na to video. Tak čím začneme? Ještě jednou si přečteme to zadání. Pomocí kružítka se strojíme k přímce P kolmici, která prochází bodem C. Kolmici prochází, no já jsem zvědavý. Na ten začátek, čím začnu? Narýsujeme přímku P a vyznačíme bod C. Ale máme tady dvě možnosti. Plocha je rozdělená na dvě části. Bod C leží na přímce. Přímka. Bodce leží na přímce. A teďka ta druhá možnost. Jo, bodce neleží na přímce. Takže někde mimo. No, takže řešíme vlastně na jednou, dvě, dva případy. Čím budeme pokračovat? Za druhé sestrojíme část kružnice K se středem C tak, aby protnula přímku P. Takže budeme potřebovat kružítko, abychom mohli narýsovat část kružnice, střed C, poloměr vypadá jednojaký, opíšeme kružnici, aby protnula přímku a tady také. Tak, takže jsme protnuli kružnicí přímku p. kružnice má C. vzniknou dva průsečíky A a B. Takže protnula ve dvou bodech, v bodě A a ještě v bodě B. I v tomto druhém případě bod A, bod B. Tak a jak budeme pokračovat dál? Takto takto jsme získali úsečku AB a pokud se strojíme kolmici, která bude procházet středem úsečky AB, tento postup je popsán na straně 39, bude tato kolmice procházet i bodem C. Aha, takže my si musíme teďka vzpomenout na to, jak jsme to dělali na straně 39. Úsečka AB, jo, Kružítko víc jak? Do poloviny roztažené, dvě části kružnice, dva průsečíky a toto je tak hledaná kolmice. A je to i podobně tady. Na tom zase úsečka AB. Kružítko, poloměr větší než polovina té úsečky dvě části kružnice, protnuli se ve dvou bodech, propojíme a máme tu hledanou kolmici k přímce P. Tak a pokud to na někoho bylo teďka ještě hodně rychlé, tak se vrátíme na stranu 39 a podíváme se tady na ten rámeček. Takže my ty dva body jsme získali, tou kružnicí, ten průsečíkem, tady ještě jednou, že poloměr té kružnice musí být víc jak polovina, té úsečky AB, dvě kružnice se stejným poloměrem, získáme dva průsečíky a takto narýsujeme přímku, která těmi průsečíky prochází a to je ta hledaná kolmice. Takže teďka jsme si řekli, jakým způsobem pomocí kroužítka se strojíme k přímce P kolmici, která prochází bodem C.